Dneska mám na houseboatu obrovského chlapa. Jsem rád, že to nemusíme točit ve stoje, protože já mu šáhám se někam po ramena. Fyzioterapeuta Tomáše Rychnovského. Tomáši, vítej, ahoj. Děkuju, ahoj. Díky, že jsi přišel. Já mám v ruce knihu, kterou jsem sebral své ženě. Mm-hmm. Jmenuje se Každá bolest má svou příčinu. Odkaz dám pak i dole pod video, kdo byste chtěli, tak se tam můžete dozvědět. A to je takové jako moderní, celostní medicína. Vše, co se vám děje, má nějaký větší smysl. Vše, co zažíváte, se odráží i ve vašem těle. To je takový ty módní řečičky z různých společenských rubrik. Ty, ale tohleto prakticky, toto je náplň tvé práce. Je to tak? No, já jsem po letech standardního vzdělání ve fyzioterapii na nestandardním pracovišti, tím myslím náhledem na tu bolest, jak se řeší, že se neřeší jenom lokálně, ale s nějakými vztahy, tak jsem vlastně poznal, že je potřeba vnímat něco víc. A to je třeba právě to rozpoložení toho člověka. Takže to není jenom o tom, že já narovnám páteř, narovnám nějakou blokádu, řeknu, co máš třeba cvičit, jaký sval ti nefunguje, ale že do té svalové spolupráce a do toho, jestli páteř je stabilní a kloub funguje správně, mluví částečně nebo více či méně i to, jak ten člověk žije. Uhum. Takže já jsem vlastně během doby si tak dělal takový názor na to, jak to vlastně je, když dva lidi léčím stejně, někdo se mě uzdraví za jednu návštěvu a ten druhý ani za tři ne. A pak jsem vlastně i díky zkušenosti svý najednou si vzpomínal na to, jak jsem měl tehdy, když jsem ještě byl na střední škole, na základce, sportoval jsem a měl jsem i nějaký stresy třeba z té školy, nějaký tlaky a tak dále, tak jsem si vzpomínal, co já jsem měl za psychosomatické obtíže. Mm-hmm. Ty byly spojeny s nějakým tlakem, s napětím. Já jsem sportoval a vnímal jsem, který sval třeba zapojím napravo lépe, nalevo míň. A přes tohle to všechno jsem se dostal potom k tomu, že jsem na lidech to napětí začal vnímat víc. Promiň, povídej. No a vlastně ta kombinace v těle mě říká, jestli mám toho člověka léčit pouze jakoby tou západní medicínou, nebo řekněme jenom tou fyzioterapii zaměřenou na tělo, a nebo je tam přímě zprávě té psychosomatiky, která tam hraje nějaký svůj díl. Tak pojďme po kousích, abych se v tom začal orientovat. Ano. Znamená to, nebo lze říci, že když mám nějaký stres, tak něco zatnu a tím pádem ten sval začne být unavený nebo nespolupracuje s ostatními svaly a tak vzniká nějaký problém, nebo ano. Tak se zadělá na problém? Vlastně spolupráce ve svalech je nějakým způsobem v tom našem komputeru daná, nějak se může trénovat a nějakým způsobem se může poškozovat. A jeden ten důvod je právě ten psychosociální stres. Uhum. A ten má za následek to, že se právě třeba změní způsob dýchání. Jo, já ve stresu krátký, mělký dýchání jedu, jasně? Tak, a dýchá se spíš nahoru, krátce, mělce, rychle. Uhum, to zkouším. A vypadne z funkce zásadní část dechové muskulatury a vlastně stability v páteři, a to je bránice. Mm-hmm. Ta vlastně nefunguje správně, nějakým způsobem se jinak může stahovat, nějakým způsobem se může jinak nastavit, jakoby sklonit. A tím pádem se děje to, že se třeba začnou přetěžovat nevědomky svaly spodní páteře. Protože oni začnou suplovat tu bránici. Přesně tak. Přesně tak. Takže něco jakoby funguje víc, něco naopak funguje méně a tahle ta nerovnováha, třeba ji úplně nevnímáte z kraje, může být za měsíc, za rok důvodem toho, že ta bolest jakoby najednou vznikne. Takže to není jenom tak, že takový to klasický, mám zátěž, tak mám zatnutý krk a pak mě z toho bolí záda, ale že já naopak nevědomky nějakou část svalů používám nesprávně v důsledku třeba toho stresu, mm-hmm, a tím pádem jiné svaly jsou namáhány víc, aniž bych si to uvědomil. Přesně tak. A tím vznikne problém. Tak a já samozřejmě můžu po čase vnímat, že právě v tom stresu zatnutou šíji mám, že mě bolí za krkem.
že mám třeba stažený břicho, ale spousta lidí mě řekne, víte, já vlastně jsem si myslel, že je to normální. Mm-hmm. Takhle. A já jim řeknu, zkuste povolit tadyhle a zkuste dýchat tamhle a najednou ten dech je úplně jiný a vlastně, když já ten dech zapojím správně do sezení, do cvičení, tak si vlastně pomáhám celý den. Mm-hmm. A to je ale věc, která je strašně moc ovlivněná právě tou pohodou nebo nastavením toho člověka, kdy pokud já necvičím nebo cvičím špatně nebo mám ten stres a neumím s tím zacházet, spíš mě ničí, než jakoby startuje do nějaké práce na sobě, tak ty svaly nefungují správně. Mám spoustu lidí, kteří dělají jogu, cvičí a stejně bolest tím mají. Mm-hmm. Takže ono, jakoby, ono se říká, sportujte, cvičte, ale ne vždycky ta sportovní zátěž nebo ten pohyb je vedený správně. Právě z toho důvodu, že spousta lidí ten dech vůbec nekontroluje. A o sportu se určitě chci bavit, ale ještě o chviličku později. Poradil bys mi, nebo nám, kdo se třeba na to bude dívat, nějakou úplně základní, jestli to jde, sebevyšetření, jako jsem tak fajn dech, přemýšlím o tom, jak dýchám, tak jak mám být? Mám mít uvolněný břicho, nebo jaký sval, jestli mám kontrolovat, jestli jsou uvolněné? Já používám rád takovou základní techniku. Uvědom si, že z pánve ti roste tyč, to je ta páteř, ta je furt rovně, ale okolo ní to máš povolený. Uh-huh. Já to zkouším. Takže si povol na prsou, na hrudní kosti, ramena povol, horní břicho povol a zkus si nadechovat tak, že ten nádech vzniká dole v břiše. Jakoby si nadechoval primárně pod pásek od kalhot. Uh-huh. A takhle vlastně by člověk měl vnímat, že je vlastně rovně, že takhle sedí, že takhle jde. A uvědomuji si vlastně najednou různé svalové skupiny, že vlastně tím, jak je uvolňuji a řeknu si jako opravdu ve všech těch místech, co jsi zmiňoval, až teda pod pásek, ano. Si řeknu, aha, jasně, uvolnit, taky uvolnit, jo, a že tam je o čem přemýšlet, jako když si všechno tělo projde. Vlastně ta relaxace nebo způsob toho povolování je strašně důležitá věc. Je vlastně před cvičením, protože člověk, když je v napětí, neumí se povolit, tak tím cvičení, tou zátěží si vlastně zatěžuje ještě víc. Takže i před cvičením bych se měl první uvolnit, aspoň na této úrovni minimálně. Ano, ano. A pak jít do tahu. Je to dobrý právě z toho důvodu, že když já dokážu povolit, řekněme takovou hloubkou relaxaci, tak se mě zapojí daleko snadněji právě ty svaly, co stabilizují páteř. Uhum. A když já to neumím, tak třeba do toho sportu, do pohybu zapojím svaly, které třeba přetěžuju v kanceláři za volantem a tak dále. Napadá mě, že ti určitě občas skončí na stole lidi, co sportují, ale chlapi, nabouchaná rampa, ale svaly jádra slabé. Takže najednou i ty těžké svaly prostě to tělo přetěžují a to nemluvím o tom, jestli teda mají nebo nemají nějaké starosti nebo nějaké potíže. Je to tak. Je to, jak to říkáš ty, že vlastně ta muskulatura nemusí fungovat správně, i když ta hmota tam je a je to i do jisté míry jakoby stran řeknu obezity nebo kde se říká, musíte být v nějaké míře jako tloušťka a tak dále. Ale ta váha sama o sobě nemusí znamenat, že já ty bolesti mám. Protože je spousta lidí, kteří mají jakýsi takový vnitřní cit a dokážou to svoje tělo používat ekonomičtěji, i když mají nějaký to kilo navíc. A naopak je právě spousta lidí, kteří jsou vytrénovaní, sportujou, ale ten cit tam třeba úplně tak není vytrénovaný. A ty potom ty bolesti mají, i když bys řekl, že by neměl být důvod. Aby neboleli záda, krk, všechno možné ze sezení, u stolu a takový ty úplně tradiční, klasický bolesti, kterýma trpí kdekdo, tak procházky, aspoň zase elementární nějaké věci, aby si člověk z poslechu tohoto videa odnesl, nevylečíme už problém, nevylečíme bolest, ale aby si člověk naučil nějakou reflexi, jak o sobě přemýšlet, jak si říkat, toto bych měl, lesí, že sedím 6 hodin denně, 8 hodin denně u stolu, měl bych chodit, běhat, jezdit na kole. No. To, co říkáš, tak bychom dělat měli, ale já i pacientům svým říkám, nebo když třeba školím přednáším, tak říkám, měli byste dělat třeba aspoň 2-3 cviky, které jsou dost cílený nebo cíleně cílený
na provázání u funkce dechových svalů a střední páteře. Protože tohle je základní souhra, která tu páteř narovnává a tím chrání ten vršek a spodek před přetížením. Takže ten pohyb ano, ale 5 minut ráno, 5 minut večer je fajn si tam dát takový speciálnější cviky, které zase oslovují svaly, co rádi ochabují. A já přes tohle vlastně ten systém, který stabilizuje páteř, neustále držím v nějaké funkčnosti. Řekni mi prosím 2-3 cviky. Tak třeba je to v poloze na zádech, kdy přes pohyb nohou a přes pohyb v trupu a s nějakým způsobem dýchání dolů, já zapojím ten základní mechanismus, kdy vlastně bránice při nádechu tlačí všechno, co je v břiše do pánve, tím se trénuje břišní tlak, který stabilizuje spodní záda. Druhý cvik bych mohl třeba říct v poloze na břiše, natrénovat si to, aby člověk vlastně zdvíhal hlavu, zpřimoval se z té páteře mezi lopatkama. Tam nechci dělat záklon. Netlačím hlavou. Ale vlastně zmezil lopatek nahoru. Ano. A tam je důležitý zapojit k tomu i břišní svaly, který vlastně mě usnadní ten vstup do té páteře, kde většinou jsme nahrbený. Jasně, takový to klasický, prostě tadyhle. Když se ano. I při té naší debatě. Jasně. A další cvik třeba jsou cviky na rotaci v této části páteře. Ta je velmi důležitý, aby tam ta rotace byla. Ale to už jsou cviky, které je dobrý si ukázat na tom lehátku. Na lehátku, já to už nezvládám tady nějak jako si říct. Najdu to u tebe na webu třeba někde? No, ti, kteří projdou mým kurzem, tak jim posílám cviky na video, ať je mají. Ale chci, ať si to zkusí nejdřív na sobě, ať si řekneme, co je tam důležité, čeho si mají všímat. A nedělám to úplně tak, že bych jim posílal bez toho vedení nějaký cvik. No. Víš, jde mi o to, aby pokud se na nás dívá někdo, kdo nemá ten problém, ale říká si, že já ho brzo mít budu, tak abychom vlastně doporučili, než ti na tom stole skončí, nebo u kohokoliv jiného, tak aby vlastně sami byli schopni s tím něco dělat. Já nevím, nazvěme to třeba pohybová gramotnost, nebo něco, jako jak se starat o ty svoje svaly a jak to na sobě poznat. Tak stran tohohle cvičení bych zůstal u těch dvou svalů, a nebo cviku, a potom bych zmínil právě tu schopnost povolit. To je velmi důležitá, pomáhá, když vy sami cítíte nebo zatlačíte si do nějakých míst na těle, tak je fajn cítit měkký napětí, ne tu stuhlost. A pokud ji tam mám, tak ji zkusit naučit se ji povolovat. Třeba ta šíje na prsou, střední část břišní stěny, nejčastěji takový místa. Být schopen najít, čím, jakou myšlenkou ovládám ten sval, nebo jakým nádechem a přemýšlet, jak ho povolím. To tak, máš na mysli? Tak cesta k tomu povolení je jakoby různá. Jedna je, že já si představím, že to místo je třeba sníh, který zahřívám a on jakoby taje, takže to takovou představivostí. A samozřejmě, pokud to místo je spojené s tím psyché, s tou hlavou, tak je fajn si představit, co za téma může dělat tady to napětí v těch konkrétních místech. Ale to už je zase taková věc jakoby cílenější, která potřebuje ten individuální stav, kde já si to člověka vyšetřím a řeknu mu třeba ano, narovnám to a to, řekneme si, který sval s jakým cvičit, ale zdá se mi, že je tady támhle to. A ptám se ho cíleně na to, co jestli v životě není to nebo to, co ho jakoby ruší ze své pohody. A to jsou často, nebo takový ty dvě základní oblasti jsou, že nám něco schází pro osobní spokojenost a že chceme, nebo že bojujeme s něčím, co se děje a my to chceme jinak. A nejsme schopni to změnit, nebo nepustíme se do toho, abychom to změnili. Třeba to nejde. Nebo o tom nemusíme vědět. Možná. Přesně tak, no. Takže pak je to vlastně o tom se dotazovat a ptát a nějakým způsobem diskutovat. Ale je hezký, že to tělo vlastně mě to říká a já jsem schopný to vlastně velmi rychle vyhodnocovat. Já třeba ani často nepotřebuju rentgen, protože ten stav páteře nějakým způsobem
nebo ten tvar páteře nějakým způsobem vidím a pak mě celkem je jedno, jestli ta plotínka třeba je tam horší o polovinu nebo o třetinu, protože mě spíš zajímá příčina. Mm-hmm. A ta je buď v tom postavení a v držení páteře, nebo třeba i v tom psychickém rozpoložení. Ty jsi použil už dvakrát slovní spojení svalová spolupráce. Rozveď to, prosím. Mně to přijde, že to je zřídka, kdy ho slyším, ale přijde mi, že je nesmírně důležité. Často se stává, že dech nefunguje napravo, nalevo stejně. Že třeba jedna část je prodýchávaná hůř nebo méně a druhá je v pořádku. A mozek to ví. A protože mu vypadl nějaký sval nebo skupina svalů vpředu, tak on stejnou skupinu vyhodí mezi lopatkama nebo třeba kolem spodní páteře. Takže on jakoby vnímá ty svaly v nějakých skupinách a z toho důvodu je dobře tyhle ty skupiny znát, protože potom, když přijdeš ty a říkáš mě, bolí mě spodní záda, tak já ti řeknu ano, tam je dole nějaký blok, nefunguje tam část nalevo nějaká, ale musíme ji cvičit vlastně v souhře se svalama kolem střední páteře, což třeba je v poloze na čtyřech, na boku. A potom tenhle ten cvik má daleko větší dosah a dlouhodobý efekt, než kdybych ti řešil jenom tu bolest dole. Protože ty řešíš tu souhru těch svalů, jak spolu souvisí, jak spolu spolupracují. Ano, takže já tam potom nepoužiju obstřik, jako se dává rádo do spodní páteře, která bolí, ale řeknu ano, ta páteř bude v pořádku, ale tady se musí obnovit souhra mezi spodkem a středem. A teď je v tom ten dech a teď já jim naučím je v té poloze nějaký dělat ten cvik a ten člověk to musí vnímat a zkoušet si to a přijít za mnou za nějaký čas a říct mi, hele, šlo mi to, nešlo mi to. A velmi často ty lidi, když to dělají, tak ty záda se hojí úplně krásně a nepotřebují nic jakoby zásadnějšího za nějaký zásah. Tady ve vzduchu visí něco jako dialog s mým vlastním tělem. No, tak já myslím, že to je denní, nebo měl by to být denní chleba, no, protože to psyché s fyzickým tělem je spojený vždycky. A já, když jsem schopen dialogu na základě toho, co třeba z těla vnímám, nebo naučím se vnímat a jsem schopen si to dát do souvislosti třeba s tím, co mám v práci, vztah k sobě, vztah s partnerem, s dětma, jak vlastně třeba i vztah, velký téma je třeba sebehodnota. Tak to všechno do sebe ladí a já si krásně můžu nejenom jakoby léčit, ale i preventivně zasahovat do sebe nějak, ať už do fyzis nebo do toho psyché, aby ta bolest nevznikla. Každopádně tedy tvoje praxe ukazuje, jestli tomu dobře rozumím, že opravdu fyzis a psyché jsou neoddělitelné. Takové to renesanční oddělení člověka na hmotu a duši, no, to... On to ten Descartes říkal, ale... Tam mířím. Ale nefunguje to a já si myslím, že je to logický, protože člověk není ta schránka jenom, ale je to nějaká... ani nechci říct hmota, je to prostě organismus, který pro svoji spokojenost a fungování něco potřebuje. A to není jenom ten sval, nebo noha, nebo tak, ale je to nějaké jakoby věci, které jsou vnitřního charakteru. A třeba ten vztah k sobě a svůj nějaký motiv pro žití, jak ho žít, kam dávat svoje úsilí, sílu, to si myslím, že je důležitý. A já jsem dneska školil a tam spousta lidí má v sobě třeba vztek, má v sobě smutek, neumí s tím zacházet a je to jenom z toho důvodu, že vlastně ztratili pojem o sebehodnotě, jakoby to pojetí sebe sama rozumím. Se vlastně úplně nějakým způsobem zničí, protože je nám říkáno, musíš být takovejhle, tamten je lepší než ty, když budeš mít za tři, tak to je špatně, musíš to někam dotáhnout, aby tvůj život za něco stál. Aby jsi byl co k čemu. Ano.
aby si obstál a v tu chvíli to může na spoustu lidí fungovat jako úzkost. Mm-hmm. Mají strach, já aby neslhal. Mm-hmm. Já tím pádem nebudu správným Petrem Horkým. A přitom já jsem Petrem Horkým už furt, jak jsem. To tak. Prostě, i když něco zkazím, ale prostě zkrátka furt jsem já. Jasně. A tohle to třeba má vliv na ten dech. A právě z toho důvodu spousta lidí jako říká, já vím, že dech má být takhle, ale já to vůbec neumím během dne zkontrolovat. Já jsem stažený. Mm-hmm. A třeba jeden z důvodů je právě to, že člověk žije v tom strachu. Aby to neskazil, aby obstál, aby nebyl špatný, ale byl nějaký. A to je velký téma, který jakoby teď jde mimo fyzioterapii, ale vlastně jde jakoby celým tím životem lidským a přes cokoliv, že jo. Tam jasně. To není jenom o bolesti, ale o právě vztahu s partnerem, s manželem, s manželkou. S rodiči. Tam by toho všeho mohlo být mraky. K dětem. Ano. To je nejenom dialog teda fyzis a psyché, ale vůbec i vlastní vnitřní dialog. Poznat na sobě, že v té práci jsem stažený. Už to je, myslím, že mraky lidí jedou a mají pocit naopak. Ne, to je, že jsem zaťatej, že to prostě maká. Ne. No, my jsme se naučili, že to stojí jakoby za to, nebo je to správný, když tam máme tu sílu. Jo. Že musíme to tlačit a musíme to převálcovat. A ono to dost sil bere teda. Ono se zdá, že jako to je dobrý, že jako tam je, ale ono to dost bere právě to sebeuvědomění, protože potom se spolíhám hodně na tu sílu v čemkoliv a ono je dobrý ve spoustě věcech v životě povolit, netlačit to. A ono najednou spousta věcí jde líp třeba, nebo a spoustu věcí člověk najednou dělá líp a s nás, jasně. To je, Michelle Obamová ve svých pamětech píše, celé dětství, celé studium jsem si říkala, nejsem a nebudu dost dobrá. To je strašně tvrdý. Tak jak to je, už to je udělaný. Tatínek s maminkou začali, jak to vyrobili, pak na tom pracuju já. Už to je, ale to samozřejmě, to se hezky říká, pokud je člověk v klidu, ale velmi těžko se to říká, když je člověk ve starostech, v problémech, když o sobě pochybuje. To si myslím, každý z nás, včetně mě, co tady nedělám chytrýho, si šáhne do nějakého období, kdy si řekne, že přesně víme, o čem se bavíme teďka. No? Já myslím, že to je téma pro každého z nás, že tato doba, jak ty nároky tady jsou na to právě obstát, vydělat, zaplatit a tak dále. Takže ten tlak nás je a že člověk strašně rychle zapomene na to, že ta hodnota toho člověka je furt stejná. A že je to vlastně strašně osvobozující si to uvědomit a možná i jakoby povolit v tom, nebo odpustit si v tom, že jsem uvěřil tomu, že bych nemusel být jako dobrý. My jsme vlastně tenkrát někdy uvěřili na základě zkušenosti s rodičema, se spolužákama v té škole, nebo prostě v tom, že to kolem nějak fungovalo, jsme mohli uvěřit právě tomu, že nejsme třeba dobrý. A že si sebe nemusíme nebo nemáme vážit, nebo že se máme furt soudit a tlačit a musí být jako jiný a když nejseš, tak seš jako... A to je velký téma. To je obrovský, už toltékové v Jižní Americe o tom obrovský jako učení od nich je. A je to hrozně hezký vlastně tu důvěru do tohle toho tématu dát. Protože ono to je takový virtuální, že ono to jako na to si nešahneme úplně nebo nespočítáme to. Ale je vlastně hrozně pěkný si tohle z toho jako dávat. A jako téma takového vnitřního dialogu do začátku, pokud někdo není zvyklý sám se sebou ten dialog vést, to je možná dobrý, jako si to říct, jak to teda vlastně mám já. No, tak já myslím, že všeobecně je dobrý si tak jako jsem tam jako ten film přejet ten život, jak to vlastně žiju, s kým, v jakým rytmu, jestli mě to vyhovuje, jestli dělám všechno, co mám jakoby rád, nebo dělám to rád, nebo vlastně už úplně ne. Jestli si sebe vážím, nebo nevážím. Proč ano, proč ne? Jo. Mm-hmm. To je hrozně dobrý. A já jsem dneska měl jednu paní, která se stará o chrup. Mm-hmm. A ona mě říkala, a já přijdu domů a manžel se naštve, že já jsem jako v nepohodě. Což je jakoby jasný a asi se to stává nám všem, že to sem tam takhle přilítne. A ona říkala, ale já takhle musím mít, protože já se musím o všechny postarat, ty pacienti. A teď mám jednoho v křesle,
druhýho mám v čekárně, ten už je nervózní, teď třetí volá, že musí přijít, protože tohleto. A já vlastně chci všem jako vyhovět. A potom jsem z toho taková nespokojená, až jako vsteklá. A tak jsme se o tom bavili, já jsem jí ukázal nějakou techniku, jak si nacházet jakoby opravdový důvod toho steku třeba. A zjistili jsme, že jí vlastně nejvíc vadí, že ona nemá čas na sebe. No. Jo, což je prostě potřeba naprosto jasná pro každého z nás. A když to není, tak se to nějak ukáže za nějaký čas. Takže je to hezký, jestli to vlastně, já to říkám z toho důvodu, nacházet si v sobě pravý důvod toho, že jsem třeba naštvaný nebo smutný. Mě to připomnělo, že já jsem teď snad rok vůbec neběhal. A začal jsem zase běhat kvůli duševní hygieně. Já jsem zjistil, že určité typy zamotané palice se mě urovnají jenom když utíkám, jenom když běžím, že na to potřebuji čas, že pro mě běhání je určitý odpočinek. A povídal jsem si o tom s kamarádem, výkonnostním velkým sportovcem, a on říkal, jo, já když běhám, tak nadávám. Já jsem říkal, neříkej, já prostě vybiju všechny steky, které mám. Funguje takhle sport, že může být katalyzátorem takových různých stavů? Určitě funguje. Akorát je to problém, když se ti něco stane s kolenem nebo s achilovkou, nebo s těma zádama. A ty teď nemůžeš měsíc běhat třeba. A teď to nevybiju, že jo? Teď to vlastně tam není. Právě. A bude bolet ještě víc v tu chvíli teda asi. Může bolet, může se hojit dobře nebo hůř. A hlavně já můžu vnímat, že jsem nespokojený ten měsíc furt. A to je strašná škoda. Vlastně, pardon. V pohodě. No. Já jsem chtěl jenom říct, že ten sport je fajn, že to je jakoby fenomén světový, ale mám dojem, že se někdy přeceňuje dost. Spousta vrcholových sportovců po kariéře říká, byl to zbytečný čas. Iveta Hlaváčová, slavná plavkyně. Rozhovor s ní byl nadepsán. Období svého vrcholového sportu vnímám jako ztracený čas. Ano. Je spousta sportovců, nebo je jich dost, kteří si berou život. A přitom by racionálně nemuseli, že jo. A já vždycky si vzpomenu na, jakoby, proč tady jsme na světě, jakoby, jo. No to je těžký téma. To jsem zvědav, na co si vzpomeneš, povídej. Já ho nechci úplně detailně jako rozebírat, ale já kdybych si představil, že budu svůj stres, nebo nespokojenost, nebo vztek, nebo přetížení, ventilovat jenom pohybem, tak to bude šílený. To je určitě pravda. Jo, že ten smysl v tom není a že je dobrý se právě do sebe kouknout sem tam, abych do toho sportu šel už s tou hlavou, která je klidnější. Vlastně ve chvíli, kdy ten sport bude suplovat nějakou moji neschopnost poradit si s něčím, co mě trápí, tak je to špatně. To říkáš krásně. Přesně tak. A ta schopnost tu nás vlastně nikdo neučí moc. Proč se to neučí ve školách, že? Já tak, je to jako důvodů je asi pár, ale myslím si, že ten záměr je, aby všichni byli vystudovaní, byli kvalifikovaní, byli to specialisti, ale moc si jako rozumět nemusí. A ta civilizace potom nějak žije a nějak se chová a má to vliv na vztahy doma a na stát a přístup k dětem a k sobě a na přírodu a na zeměkouli. A potom to má své důsledky a ty o tom víš strašně moc, že jo, z toho, co děláš s kýmkoli. A nezdá se mi, že ta příroda a vztah k zeměkouli, která nám dává všechno, tak je správný. Jak jsi zmínil to o tom smyslu života, proč na tom světě jsem, tak ono to vlastně velmi dobře funguje v kontextu tvé práce opačně. Já si můžu říct, fakt tady asi nejsem proto, abych byl stresovaný a nešťastný. Takže nemusím přijít na ten smysl celý, ale můžu si aspoň říct, že toto tam fakt asi nepatří. Takže je tu důvod začít řešit, proč ten nadbytečný stres nebo trápení nebo mindrák, že člověk nevěří sám sobě, proč tu je a zbavit se ho. Nebo s ním aspoň vstoupit do nějakého dialogu a začít ho třeba zmenšovat.
To mi tak napadlo teď, jak jsi mluvil právě, protože samozřejmě ten dosah až k té planetě a ke všemu, to už je přesah do velkých filozofických debat a systému, ano. Ale tím opačným směrem se k tomu člověk dobere taky. Jakože si řekne ano. Fakt, jestliže furt jsem v práci naštvaný, vozí se po mně šéf, nemám tím pádem radost z práce, domů přicházím naštvaný, takže se stejně většinou pohádáme, jsem utahaný jako pes a jenom si říkám, musím to vydržet, já to nějak ustojím, no tak to je něco fakt jako hodně blbě. No, to žití je potom těžký, je to tíha v tom. Je to tíha, která se vždycky někam projeví, někam se musí vylejt. To je super, když fyzioterapeut řekne, to, ten život je potom tíha, tak to je reálný, to není jako, to je prostě, nemůžu. Jako když potom vnímáš to napětí v těle, že se ho tam kumuluje fakt jako dost někdy, to si říká, že to není možný snad. To. A stává se ti, že šáneš na někoho a řekneš si, tyjo, to není možný, takhle jako zatuhlý tady, nebo takhle stvrdlý, takhle no. zaťatá. Takhle až to nemám, spíš vyhodnotím si tím dotekem tu úroveň a potom mě zajímá jen ten důvod. Aha. Takže pokud je tam blok v páteři a k tomu stažený sval, tak si to dokážu spojit, hned to dokážu. Protože vlastně ten třeba stažený místo v břišní stěně je často spojený s blokádou žeber nebo páteře. Uh-huh. Nebo třeba s dysfunkcí svalů stehna a hýždí. Jo, třeba. A já si to dokážu spojit, co se má dělat za cvičení a co mám jakoby opravovat. A pokud tam ta psychosomatika je, tak je to super podhoubí pro to říct ano, bude to v pořádku, ale mě by zajímalo tohle. Já si myslím, že je tam ještě něco navíc. Teď jsme se dostali k něčemu možná jinému, než se ptal. Ne, to jsme správně, jo? Jsme správně, k tomu to jsem mířil. Ano. Takže se děje to, že ty jsi schopný třeba, ty u toho člověka, jasně, on přijde, řekne, bolí mě tadyhle. Ty si řekneš, ano, to může souviset s tímhle svalem. Mm-hmm. Šáhneš, řekneš si, aha, souvisí to asi tady. A řekneš si, jasně, já se ptám, jo, dělám hypotézu. A řekneš si, to by mohlo být způsobený třeba přehnanou námahou, ale taky by to mohlo být způsobený nějakou starostí a to je dost důležitý směrem k léčbě, si tomu dělat jasno. Tak, je to takhle nějak? Když si šahnu na nějaké místa na těle, tak vím 100% s čím to je spojený stran blokád, kostí a tak dále a s funkcí kloubu. Jo, tam to je prostě násobilka. To je souvisí jasný, s tím, tohle s tím. Jo, to se musíš naučit. Uh-huh. Uh-huh. A pak jsou niance, který někdo má, někdo ne, někdo je má málo, někdo víc. A potom záleží na jakýsi osobní zkušenosti, já bych řekl i na sobě. Protože člověk má sebe k dispozici pořád. A myslím si, že je velmi důležitý i pro fyzioterapeuty, i pro další specialisty, co se tím zabývají, tím tělem a tak dále, aby si hodně věcí zkoušeli na sobě, protože zdá se mi, že spousta nebo dost terapeutů se naučí techniku A, B a C, pak ji používají na všechno, anebo ji použijí bez nějakého kontextu. Takže mně se potom stane, že přijde člověk a říká, já jsem byl už tamhle a ještě u tohohle toho známého terapeuta a já se ptám, co tam jakoby bylo a tak dále. Ta bolest je třeba stejná a ten terapeut třeba nezavnímal jistou nianci, která je právě spojená s dysfunkcí nějakého svalu a způsobuje bolest. A tam může být kterákoliv. Použil si špatný cvik, nebo ho dělal jakoby v nějakém rozsahu, který není tak účinný třeba, anebo je tam ta psychika, anebo je tam cvik, který, nebo cviky, které se řešily, nebo ten postup byl A, B, C, D, ale stačilo dělat B a D víc třeba. A nezatěžovat toho člověka dalšíma třema cvikama navíc ještě. Takže je to potom různý a tam si myslím, že hodně je právě ta osobní zkušenost a nějaký cit je tam důležitý, že to vlastně odděluje tu specializaci na něco, kdy člověk vnímá víc než třeba někdo jiný. Jo. Bavili jsme se o tom, že sport může být nějakým katalyzátorem, to je téma, které mě určitě zajímalo. Bavíme se o vnitřním dialogu, o dialogu s tělem, bavíme se o souvislostech v těle, jak spolu různé skupiny souvisí, prostě protože takhle je to tělo udělané, takhle prostě funguje.
A teď ještě se chci dostat k tomu, nemusí to být, ta knížka se jmenuje Každá bolest má svou příčinu, ale to nemusí být tak, že vždycky ta příčina je psychická, že jo? To může být normálně, přehnal jsem trénink, nebo přesně chodím běhat pozdě v noci, když už jsem strašně utahaný, takže tělo trápí místo, abych mu pomáhal a tak dál. Přesně tak, přesně tak. Tak to rozveď, prosím, co ty příčiny třeba můžou být? Já už jsem mluvil o způsobu dýchání. Mm-hmm. Dýcháme během dne hodně často a když dýcháme správně, tak můžeme ty záda neustále kontrolovat, v jakým jsou, jakoby, na jaký jsou úrovni stabilizace třeba. Takže třeba ten dech je důležitá věc, jak s tím zacházet. Pak jsme mluvili o té relaxaci, jak to vlastně kontrolovat, takže o tom úvodním nastavení toho těla. A potom je důležitý vnímat tu zátěž, jak se pod ní cítím, jestli ty záda mě přestanou bolet, nebo ne, nebo ta bolest odchází třeba na ten den a další dny to bolí stejně. Mm-hmm. Takže je trošičku dobrý být vnímavý k tomu, jak se ta bolest chová. Mm-hmm. A takže samozřejmě ne všechno je spojené s psychikou, ale i s tím, že člověk třeba to tělo zatěžuje špatně. A to buď to tak, že cvičí moc, nebo málo, anebo špatně, anebo teda vůbec. No, jasně. Což pak se není čemu divit. To tělo prostě pohyb potřebuje. Že? Ano. Je to tak, potřebuje tělo pohyb. Jo, jasně. Musí být minimálního něco. No, tak ta chůze je asi takový základ. 10 000 kroků denně, jak no, tak bylo by to fajn. No. Bylo by to fajn. Kolik lidí, no? Bylo by to fajn. Jo. Poslední věc, co si říkám ještě, abychom to nějak v tom základu uchopili, co to vlastně je ta bolest? Já vím, že se dělaly i pokusy, že bylo takové zařízení, které se přikládalo na tělo těch respondentů, kteří byli zkoumaní, a to zařízení pálilo. Mm-hmm. Ono stupnici od 0 do 10 třeba. A oni zjistili, že vlastně každý člověk bolest vnímá jinak, protože to není žádný převratný objev. Ano. Ale jak to je teda s tou bolestí, když za tebou přijde člověk, já nemůžu chodit, mě to strašně bolí. Jak pracuješ s tím fenoménem bolesti jako takové? Tak jedna věc je v přístupu k tomu člověku, to znamená po stránce, dejme tomu psychický, jako jak s tím člověkem komunikovat, aby jsme tu bolest nezveličovali, ale zároveň nějakým způsobem nedegradovali. A potom je ten přístup teda k tomu tělu, že někdy je výhodnější toho člověka nechat 2 dny ještě doma, ať si tam tu nejhorší fázi nějakým způsobem, řekněme, odleží. Mm-hmm. Někoho je lepší řešit hned, někoho je dobrý řešit třeba s tím, že si dá nějaký lék na 2-3 dny. Klasicky ibáč. No, třeba. Jo, třeba. To může být někdy řešení. Ibalgin, aspirin může být řešení. Říkám znova, na ten den, dva. V konkrétním případě, na konkrétní situace. Tam je samozřejmě dobrý, když toho člověka znáš, abys tak nějak trošku znal, že třeba Ibalgin mu nepomůže, tak mu doporučíš něco jiného. A nebo rovnou řekneš, že tady to v porážkách není. To vůbec nejest, to je zbytečný. Takže to je k té bolesti, jak ty vlastně řešit. A samozřejmě ta bolest po stránce psychické je hrozně důležitý, aby člověk, nebo já se snažím o to, aby s tím člověkem komunikoval tak, že je to běžná součást toho bytí. Mm-hmm. Prostě. Takže bolest patří k životu. Jasně. Jako, ale asi ne věčná přítomnost bolesti. To ne. Věčná ne, ale může přijít právě jako odpověď na přetížení nějakého charakteru. Tak je potom dobré sledovat, jak ta bolest vzniká, jestli to je právě z toho sezení, z toho sportování, nesportování, nebo třeba i z toho stresu. A bolest ve vztahu toto vydržím, to je jedno. Co vydržet, co nevydržet? Jak dlouho to může bolet? Abych si řekl, tak to už fakt je problém. Dá se tady něco říct, nějak něco stanovit? To je různý, no. Někdo vydrží hodně. Ale trápí tělo třeba, že jo? To jo. A kdyby to bylo tak, že všichni, které něco bolí, nebo kteří vnímají tu bolest, k tomu nějak přistupovali aktivně,
dali si klid, 2-3 dny strávili v jiný poloze, než jsou zvyklí, zapřemýšleli si nad tím, jak žijou, v tom životě jsou spokojení, jestli nějaký tlak, úzkost tam není, tak by to bylo super. Mm-hmm. Jenomže, jak jsem říkal, my k tomu nejsme vedený a tím pádem chcem tu bolest hned jakoby skrotit, hned jí smáznout, právě chci prášek, který to vymazat. Ano. Mm-hmm. A to řešení je rychlý třeba, ale neznamená, že dlouhodobě můžu být v pořádku a ta bolest se může vracet nebo takhle jako migrovat po těle a já vlastně nepřijdu na ten důvod. Což potom může za 10, 20, 30 let rezultovat v to, že dopadnu hůř. Ať to ve smyslu výhřezu plotínky, artrózy v kloubu a tak dále. A to jsou diagnózy, které jdou řešit dost často radikálněji, teda na operačním stole. A nebo jsou i diagnózy, které řešit operačně úplně nejdou. A já se potom s tou bolestí musím naučit žít. Takže řešit to. Takže to řešit s rozumem, klidu, s nadhledem, ale jakoby dívat se na to velmi s otevřeným hledím, jakoby, abych dokázal vyhodnocovat veškerý, nebo co nejvíc vlivů, který na to mají dopad. Tak jo, já děkuji moc za tohle povídání. Máš nějakou radu na závěr? Co tak říkáš lidem, když třeba končíš přednášku a řekneš tak, že hlavně, anebo to prostě ani nejde. No, my jsme se zase dostali... Já rád říkám jednu věc. To tělo funguje jako hodinky. Takže já, když ho spravím, když vám řeknu tady nějaký cvik, tak vím, že to bude fungovat. A není v tom jakoby zakopaný pes úplně, protože to je fakt stroj, který funguje v pořádku nebo na principech, který když dodržuju, tak je to v pohodě. Obtíž je v tom, když tam je ta hlava, se kterou já úplně neumím zacházet, tak ať cvičím, ať se snažím a dělám cokoliv za ten pohyb, tak nejenom, že tu bolest můžu mít, ale můžu být v životě neúplně šťastný a můžu ten sport používat jako ten ventil. A můj názor je ten, že nebo myslím si, že po desetiletí se ukazuje, že smyslem života není to, abych já přebíjel něco silou, ale spíš vnímal v sobě nějakým způsobem klid, povolení, přijetí třeba i, odpuštění a nějakým způsobem dokázal v tomhle tom fungovat co nejčastěji. Mm-hmm. A to vlastně bych rád, aby třeba i děti, nové generace, nás třeba i učili a my je učili zase třeba věci, které z naší zkušenosti, z toho našeho bytí tady vyplývají a aby tak nějak ty vztahy, které nakonec nás lidi stejně podpoří, vždycky nejvíc byly stabilní. A ta stabilita vztahu, a to jsme zase úplně jinde než u cvičení, ta stabilita vztahu pro tělo a pro tu mysl člověka je vždycky to nejvíc. Já si myslím, že i na tohle se dost zapomíná. Takže ano, je to o cvičení, je to o těle, je to o tom hmotným, ale ono to hmotný je velmi spojený neodlučitelně s tím nehmotným. A to já myslím, že s tím máme potíž. Že máme potíž jako přijmout to, že tady je něco, co si jako nespočítám, jak jsem říkal na úvod. A máme problém tomu důvěřovat. I když, jak jsi říkala ty pěkně, když tomu důvěřuju, dám tomu nějaký prostor a tak dále, tak ono to jde potom s nás. Což je vlastně jako... A myslím, že to spousta lidí na sobě už i třeba otestovalo, že to fakt takhle je. Dobrý. Tak to možná jako závěr o těle bych řekl něco, co s tělem vlastně je spojený jenom jakoby... Nehmotně, ale vlastně jakoby na pořád. Já ti moc děkuju za to povídání a děkuju ti za ten klid, který z tebe jde, že nespěcháš, nemluvíš rychle, mluvíš takovou tou klidnou intonací, že už jako sám to hlásáš, ale sám to i stělesňuješ, že prostě to tempo se nesmí přehánět a že to má být, že ten mír má člověk hledat furt a mít ho. No já za tohle to pozvání děkuju taky.
A já jsem včera jedný paní říkal, že jí tady říkám věci, které se třeba vztahují k té psychice, k tomu, jak se na sebe dívat, a že jsem i třeba já rád, že jí to můžu říct, protože si to sám jakoby znova a znova můžu uvědomit. Že to prostě pro nás je furt to téma, který pro nás je důležitý, a ne vždycky ho máme jakoby automaticky k dispozici, že jo, v tom běhu těch dní. Super, tak díky. Tak ahoj.